Děti nemáš. Takže my vám děkujeme za účast a můžete jet a příští rok na viděnou. Takže tak ne, tak jinak. No. Takže já bych za sebe, myslím, že za Pavla a za všechny pozorovatele bych chtěl poděkovat za bezproblémový průběh. Všechno fungovalo, žádný lumpárny nebyly, takže děkujem. Chtěl bych poděkovat teda i Pavlovi a pozorovatelům, protože tady s námi dneska byli, že nám pomohli. Pozorovatelům určitě. Tady je poděkování panu Tomáškovi za skvělý občerstvení a poděkování firmě Roset, který ještě za větší ceny. Takže děkujem a jdeme na vyhlášení. Doufám, že nebyly žádný protesty, teda, že všechno je v pořádku. Jestli ještě něco je, tak říkejte rychle. A už to je zbalený, tak už neříkejte. Já taky děkuju za úplně bezproblémový průběh. Úplně špičkově se nám toto taky dopadlo dobře. Ocejpalo to, myslím si, že i ten čas máme dobrý. Ještě teda, než se to začne rozcházet. A jinak ještě jsme ráno říkali ty Václavové, že dají toho paňáka. Nic moc. Nic nebylo, takže Václavy jsme škrtli ze startu. Výsledkové listy, jo. Jo, takže budečka škrtáme, horna škrtáme, dívka škrtáme, to je dobrý. Platí to, já jsem volal přes den tomu Romanovi Šavelovi, takže platí ta neděle toho 18. října a poslední kolo. Zapište si to, dejte to vidět, pokud možno svým známým, aby nás tam přijelo, aspoň zase jako dneska. Myslím si, že pro takovýhle počet jako dneska se vyplatí to dělat, baví nás to. Nás to taky bavilo, užili jsme si to, bylo tady dneska hodně člověku se i podívat, to mi dělá radost. Myslím si, že jsme z toho udělali hezkou soutěž. Jdeme na to vyhlášení. Ještě mezi tím skočím tě do řeči, ještě jsem neřekl poděkování, časomíře za skvělý a rychlý výsledky. Doufám, že nebude žádný problém teď, ale... Jdeme na to vyhlášení. Právě si to tu srovnal, kdybych taky nějak podle svýho, takže začínáme dneska A1-kama. Třetí místo v A1, Trlík Martin. Stoupejte si jako na stupně vítězů. Druhé místo, Budeček Václav. A vítězem A1 se stává Blank Adrian. Budu se snažit, tu ty výsledky tam pověsím hned na stránky, budu se snažit spočíst průběžný po třech kolech a před tím posledním kolem udělám nějaké ty družstva. Abyste měli nějakou motivaci do posledního kola. Jedeme na A2. Třetí místo Hlaváček Jan. Já si to spočetl. Pochválil si časoměříče. Druhé místo Křiválek Tomáš. Umí. A vítězem A2 se dneska stal Trlík Michal. Děkujeme. Jdeme na L1. Třetí místo Šefr Petr. Druhé místo Štípek já. A první místo Štípek Václav. Jo. Sponzorem Otavane. Tak
Si říkáš, že budem škrtat, ne, Václavi? Jak tam si vidí, to vyfotí. Miro, vyfotí, si ho řekl. Do dvojky, třetí místo, Kašpar Martin. Na druhém místě Bláho Marek. A vítězem L2 se stává Kirchner Jakub. Ono to bude. Třída speciálů, třetí místo v SK z Kassel Roman. Ještě to nezapomeň, chtěj něco vyzvednout. Mariho. Druhé místo ve svojich SK z Kassel David. Já rychle, že se to novým vozem vyhrál Horn Václav mladší. A pogratuluj. Mari, otoč se, otoč se. Mari. Mari, tak ještě vydr, ještě vydr. Potka, Mari. Mari, otoč se, Mari. Tam, a zamávej, zamávej. Dobrý, ale mám pohár, jo, nemáme. Mari, tak tohle nejstřed, jo, my pohár si necháme. Lukas od tonování opustil. Pojedem. Potěšující informace dneska. Chci zatonovat sklo. Ne, na mozky nemám. Dneska tři junioři, na třetím místě Šefrová Barbora. Na druhém místě v juniorech Votava Jan. A vítězem juniorské kategorie se stává Hudeček Vojtěch. Tak a vysídá, juniori vysídají staříci, takže na třetím místě v kategorii veterán Horn Václav starší. Třetí místo Kna Plastimil. Na druhém místě Kna Pizí. A vítězem Trabantu se stává Jelínek Libor. Zbývá nám to nejkrásnější kategorie dámy.
bylo 5 účastnic, protože Šefrová Šárka se umístila na druhém i na třetím místě, tak jako třetí vyhlásíme Mrázkovou Jiřinu. Na druhém místě Šefrovou Šárku. Poděkování za účast. Přeju vám šťastnou cestu domů a těším se s váma v Janovicích na stranu.